Já vás tady moc vítám na naší předvolební debatě o manželství pro všechny v Brně, kterou pořádá iniciativa Jsme fér. Já se jmenuji Adela Horáková a budu dnešní debatu moderovat. A mám strašnou radost, že vás tady tolik moc. Možná jsme ještě mohli přinést víc židliček a vždycky se debatuje líp, když vidíme, že to lidi zajímá a vy budete mít určitě spoustu zajímavých dotazů, takže nebojte se je kdykoliv pokládat. Brno je naše předposlední debata. Je to 13. z 14. regionální debaty, které jsme se rozhodli zorganizovat před volbami, protože Jsme fér není jenom Praha, manželství pro všechny není jenom Praha. A celé to má na svědomí Česlav, který vzadu fotí a všech 14 debat to zorganizoval a myslím, že už mu z toho jde hlava kolem, takže mu tím to děkuji. A Brno je taková už téměř třešnička na našem manželském dortu. A řekněme si něco k tomu, proč jsme se tady vlastně dneska sešli. Protože nejenom my, ale i 96% leseb, gayů, bi a trans lidí žijících v Čechách, queer, pan, dodáváme, lidí žijících v Česku, podporuje přijetí manželství pro všechny. Je to pro ně priorita a zároveň věří tomu, že to zlepší jejich život. To je ten hlavní důvod, proč jsme dneska tady. V Jihomoravském kraji se tedy toto může týkat až 110 tisíc lidí přímo. Nehovoříme tedy o rodinách, rodičích, sourozencích těchto lidí, ale přímo nám, nás LGBT lidí. A manželství pro všechny mimo LGBT lidí jako takových podporuje i 5,7 milionů voličů a voliček v České republice, což je průzkum Medianu z roku 2019, který říká, že 67% Čechů a Češek podporuje manželství pro všechny. A konkrétně v Jihomoravském kraji je to tedy 61%, a tedy téměř 580 tisíc voličů a voliček, kteří když by mohli, tak by za to ruku v té sněmovně zvedli. A je to taky o biznesu, protože nerovnost něco stojí. A konkrétně Českou republiku stojí nerovnost téměř, ne téměř, ale minimálně 5 miliard korun ročně, což je číslo, ke kterému došla organizace Open for Business, můžete si najít její webovou stránku openforbusiness.org, která sdružuje celosvětové analytické firmy jako McKinsey, Deutsche Bank, Accenture, Ernst & Young a tak dále. Udělali speciální studii jenom o České republice, kde vzali v úvahu všechny možné různé faktory, které by vás tady teďka nebudu zatěžovat, nicméně nerovnost něco stojí a nás to stojí minimálně 5 miliard ročně. Manželství pro všechny bylo předloženo do poslanecké sněmovny už 12. června 2018, to znamená před více jak 3 lety. A předložila ho skupina poslanců a poslankyň napříč politickým spektrem. My jsme schválně oslovili lidi z různých stran, protože jsme nechtěli, aby to bylo čistě pirátské téma, čistě sociánské téma, protože my to nevnímáme jako politické téma, ale jako téma lidské. Bohužel 2-3 dny poté, co jsme předložili, nebo skupina poslanců předložila novelu, která by umožnila manželství pro všechny, tak jsme se ráno probudili a zjistili jsme, že jiná skupina poslanců předložila novelu, která by manželství pro všechny zakázala v ústavním zákoně, konkrétně v listině základních práv a svobod. Ten efekt spočívá v tom, že pokud něco napíšete do listiny základních práv a svobod, tak změnit to potom je mnohem složitější, protože k tomu potřebujete ústavní většinu a nikoli pouze prostou většinu. Po třech letech nějakých snah, jak na naší straně, tak na straně poslanců, kteří nás podporují, se zdálo, že už se k tomu prvnímu čtení, hlasování v prvním čtení ani nedobereme. Ale naštěstí 29. dubna tohoto roku byla svolána mimořádná schůze, možná jste někteří z vás sledovali, na které konečně došlo tedy k hlasování o jak novele o manželství pro všechny, tak o té novele, která zakazuje manželství pro všechny v listině základních práv a svobod. Jihomoravský kraj obecně nominuje 23 poslanců do České sněmovny pro manželství pro všechny bylo ten den, toho 29. dubna, 8 z nich, což byla paní Lenka Dražilová a Rostislav Vyzula za hnutí ANO a Roman Sklenák z ČSSD.
pardon, 8 z nich bylo přítomných, nikoli, že 8 z nich bylo pak. Připomínám, že to byla covidová doba, kdy sněmovna jela v polovičním režimu, to znamená místo 200 poslanců mohlo být přítomno pouze, pouze 100. Což je škoda, protože tím pádem vlastně my neznáme názor, nebo neměli jsme možnost v tom hlasování si ověřit názory té stovky poslanců, kteří tam nebyli, ale to prostě takhle bylo. Mezi těmi, kteří tam byli, byl také pan David Štolpa z Hnutí ANO, ten se zdržel. A proti hlasovali Stanislav Juránek z KDU-ČSL, Libor Hope z ODS a poslanci SPD Lucie Šafránková a Lubomír Španěl. Můžete se ptát, jestli návrhy prošly oba dva do druhého čtení, to jste asi zaregistrovali, a otázka je, jestli se stihne ještě něco stát do voleb, tak velice pravděpodobně ne, protože na návrh poslance KDU-ČSL pana Marka Výborného sněmovna schválila prodloužení lhůt, ve kterých se musí ty návrhy projednat ve výborech, čímž bylo téměř okamžitě jasné, že se do voleb už nic nestihne. V Čechách panuje takové pravidlo, že ty zákony, které za ty 4 roky do těch voleb neprojdou minimálně do Senátu, tak takzvaně padají pod stůl a po volbách začíná celý proces úplně na novo. V některých státech je to tak, že ta nová sněmovna si sedne, koukne se na ten seznam zákonů, které ještě nebyly dokončeny, a vlastně si vybere hlasováním, o který se bude bavit dál. U nás to takhle nefunguje. Takže po volbách zase znova. A proto jsou pro nás ty volby velmi důležité, protože to je ta šance, kdy my máme možnost ovlivnit do těch, kdo v té sněmovně bude sedět a kdo o manželství pro všechny bude hlasovat. A naše pozvání dneska přijali kandidáti, kteří se o vaše hlasy budou ve volbách ucházet. Já mám velkou radost, že tady můžu dneska přivítat. Začnu úplně nejdál po mé levici. Radek Holomčík za Pirátskou stranu, tedy koalici Pirstan, lídr kandidátky v Jihomoravském kraji. Pak zde máme pana Jindřicha Bogovřila, kandidáta druhé koalice, tedy koalice Spolu. A také pana Emila Pevnicu, kandidáta za Komunistickou stranu. Připomínám, že my na všechny naše debaty zveme zástupce všech stran, které v aktuálních průzkumech mají 3% a více. Oslovujeme nejprve lídry a poté necháme na těch stranách, které kandidáty do debaty vyšlou. Strany, které tady dneska nevidíte, tak pozvání nepřijali. Škoda pro ně. Tak a ponešíme se rovnou asi do toho, co všichni máte teďka v hlavě. Jedna technická. Normálně to bývá tak, že ty otázky publikum klade až na konci. Já bych to tady chtěl udělat trošku interaktivnější a i v průběhu toho, co my se tady budeme povídat, když vás něco napadne, zvedněte ruku a můžete položit i dotaz v průběhu té naší debaty. Tak, pánové, jak jste na tom vy s podporou manželství pro všechny? Začnu s vámi. Tak děkuji za slovo. Já jsem se k tomu vyjadřoval i písemně, to znamená, já jsem jasně deklaroval, že za svou osobu v případě, že bych byl zvolen do poslanecké sněmovny, tak podpořím tu iniciativu, aby tedy manželství platilo pro všechny bez ohledu na pohlaví. Samozřejmě pocházím ze strany, která má 100letou tradici a ty názory se tam prostě mění pomaleji než v některých těch stranách činutí, které vznikly před několika lety či několika desítkami let. Takže já spíše to vnímám tak, že ten problém v té naší straně, čili v Komunistické straně Čech a Moravy, ještě bude tady to téma podrobeno důkladné diskuzi a já zatím cítím, že za sebe jsem vlastně v té straně menšině. Zatím. Jo, neříkám, že ta menšina je nějak dramatická, ale čeká mě ještě hodně práce, aby Komunistická strana Čech a Moravy ten názor na model rodiny změnila. Děkujeme. Pane Bohužel. Tak já možná začnu něco o sobě, ať to ujasním, kdo jsem. Protože si myslím, že my tady nebudeme mít vlastně konflikt, my se všichni k tomu přihlásíme, protože nepředpokládám, že by Radek se k tomu nepřihlásil už. Možná jako myslím, že je důležitý říct, že já jsem psychoterapeut, 30 let pracuji s závislostmi, a to znamená, setkávám se s lidským neštěstím v různých podobách a i tím, který je, řekněme, nespravedlivý, takže samozřejmě i toto téma slýchávám v terapiích. Zároveň, co se týká ODS, tak já jsem zakladatel Liberálního fóra 2020, které se loni zrodilo těsně před covidem.
že už nebylo čas prostě moc nějakým způsobem toho živit jinak než online. Nicméně tohleto liberální fórum se k tomu tématu také vyjadřuje. Já jsem ho probíral vlastně s celým vedením ODSky opakovaně. ODSka nebyla proti, takže já si nemyslím, že by ODS, když jsem včera viděl tu debatu k té větě pana předsedy našeho, toho bych se potom rád nějak vyjádřil. A myslím si, že to hlavní téma, vlastně, které rád bychom jsme o tom mohli mít chvilku čas mluvit, tady při té debatě to hlavní téma, který vlastně brzdí celou tu debatu, třeba v té konzervativnější části, tak je to téma dětí a adopce. A to si myslím, že je potřeba vyjasnit a já si myslím, že na to mám nějaký jiný úplně řešení, než nás vlastně napadá doteď. Možná, že to někoho napadlo jiného, ale nikde jsem tu debatu neslyšel. Ale nevím, jestli to teď mám otvírat, možná to nechám dál na další část té debaty. Dobře, děkuji. Tak, já jsem Radek Holoučík, jsem už zazněl líder koalice Pirátů a Starostů u nás. My jsme vlastně za Piráty byli jedním z těch tahů u nás, hodně vlastně táhne Radíši Kopřiva. Já manželství pro všechny podporuji, prostě nikoho nepřekvapí. Bohužel na tom hlasování jsem byl v té polovině, o které tady Adéla mluvila, v té polovině, která zrovna nebyla v jednacím sále, protože jsme jeli rok a něco v režimu 50% účasti kvůli covidovým opatřením nebo bezpečnostním opatřením souvisejících s covidem. Takže kdyby v sále byl, tak kdyby byl v té aktivní polovině, tak hodně pro. A když se podíváte na vlastně ten bod, že on byl sice schválený na mimořádné schůzi, ale pořád ještě visí i v rámci programu řádných schůzí, tak ten bod tam pořád je a je tam i seznam přihlášených do rozpravy, tak jsem už asi tak dva roky přihlášený někde na 27. místě. Takže, ale jako bohužel teda musím potvrdit, co říkala Adéla, že v tomto volebním období už se s tím nestane vůbec nic. Dobře. Připomínám, že kdykoliv máte nějaký dotaz, tak můžete zvednout ruku a já pokud vás uvidím svým periferním viděním vytrénovaným z basketbalu, tak vás mám slovo. Zaujalo mě, co tady říkali pánové Pernica a Vobořil. Radek má trošku ten luxus, že je ve straně, která vlastně jediná parlamentní strana, která má stranické ANO v tuto chvíli pro manželství pro všechny. ČSSD ho čerstvě zařadila do programu, můžeme se ještě pobavit o tom, co to vlastně znamená. Nicméně pánové takový luxus nemají a oba dva jste vlastně zmínili trošku jiným způsobem to, že se tam setkáváte i s opačnými názory, což asi nikoho nebude šokovat. Vy jste, pane Pernico, říkal, že máte pocit, že jste v menšině. Nám se v našich průzkumech, které jsme se dělali nedávno, ukazuje. My víme, že 67% české populace podporuje manželství pro všechny. Ale zároveň z těch průzkumů víme, že většina těch lidí z těch 67% si myslí, že jsou v menšině. Že jsou s tím názorem izolovaní a že většina lidí bude asi proti. Či myslíte, že to je? A je to samé u vás ve straně? Samozřejmě naše strana, musíme brát potaz členskou funkcionářskou základnu. Je známo, že Komunistická strana Čech a Moravy má nejvíce členů jako politická strana v České republice, ale musím druhým dechem dodat, a není to žádný tajemství, i s nejstarším věkovým průměrem, co se týká členské základny. Proto vlastně podle toho vypadá i složení těch orgánů, že prostě nejsou všude mladíci tak jako já na okresech ve 30 letech, ale jsou tam i lidi podstatně starší, kteří k tomu mají ještě z dob minulého režimu určité předtudky. Před rokem 1989 bylo to téma upozaďované, v podstatě se o tom moc mluvit nechtělo a ti lidé samozřejmě, kterým je dneska 60-70 let, tak to v nich nějakým způsobem zůstalo. Jo? Takový ten odpor, je to něco, teď jakoby, ne, že by to byl můj názor, jo? Ale je to názor tady těch lidí, je to něco nepřirozeného, když to tady nebylo, taky to fungovalo, najednou by v homosexuální páry chtěli, kdo ví, jaký výsady a výhody a zase jenom tlumočím názor té základny. Takže bude hodně, hodně náročný tohle vlastně nějakým způsobem ten pohled změnit a do toho vlastně ještě musím zapojit vlastně jakoby to tvrdé voličské jádro, které vlastně patří taky věkově starším a i tam obávám, že bude náročný to těm lidem vysvětlit, že manželství pro všechny má smysl. My si v průzkumu zároveň víme, že
téměř všechny strany, elektorát všech stran, podporují manželství pro všechny minimálně z nějakých 30-40%. Nejméně jsou to ledovci, ale u toho elektorátu ledovců i tam je to nějakých 30-40%. U komunistické strany je to tuším někde kolem 45%, což není málo, to se blížíme polovině. Je to tak, to rozložení takhle i v té vaší členské základně, poslaneckém klubu a tak dále? Nebo řekl byste, že ta politická reprezentace komunistické strany je konzervativnější než ten elektorát? Tak se vrátím, slyším to číslo 45%, což je vlastně pro tuto oblast velmi důležitý, aby se to podařilo v příštím volebním období prohlasovat a schválit. Obávám se skutečně to, co jsem vlastně řekl, že ta většina, která proti tomu brojí, že vlastně ona proti tomu brojí jako hlasitě. Jo? Čili jsou na těch zasedání těch orgánů, kde se o tom jedná, jsou víc slyšet, když to těm lidem, kteří to v vozovkách jedno a pak pasivně to podporují, to manželství pro všechny, tak třeba za to tak hlasitě nebojují. Jo? Takže tohle bude hodně důležitý, aby se ti lidi z naší strany, kteří podporují manželství pro všechny, aby se nebáli vystoupit na ty lidi, kteří jsou proti a začít argumentovat, proč to má smysl. Jste mi ale úplně nádherně nahrál takový oslý můstek na to, abych přišla k tomu, co byste zmiňoval. To znamená včerejší debatu ohledně knihy pana Petra Fialy, ve které on se vyjádřil tak, že nepodporuje manželství pro všechny. Tuším, že ta citace byla něco v tom smyslu, že on věří, že nemůžeme vytvořit rovnoprávné svazky s přirozenou rodinou a cítí tam nějaký útok na tradiční rodinu a nechceme, aby jsme na ní šahali. Něco parafráze, na to přišly naše reakce, včetně mé, což teda v rámci to, co vy potvrzujete, já mám pocit, že občas ta opozice je tak hlasitá a my se prostě musíme taky ozvat. Jaký je váš komentář k tomu, co byste k tomu chtěli říct? Já teda si umůžu ještě jako říct včerejší debatě, že mně přišlo nefér, že se vytáhl ten Petr Fiala a ne třeba ta komunistická strana, která je v tomhle ještě konzervativnější než ta ODS. To mě přišlo teda nefér v té debatě včera. Taky bych nerad byl v té pozici, že budu vysvětlovat, co si myslí Petr Fiala. Petr Fiala je samozřejmě věřící, já jsem třeba taky věřící a mám jiný pohled na to. Já jsem při minulých volbách nahrál video, který říkám, že Bůh je liberál. Tohle se myslím, jo. Petr Fiala prostě je představitel té skupiny lidí, která má pocit, a to si myslím, že je hodně jiný od komunistické strany, která má pocit, že přišla nějaká doba, kdy se mám vlastně stydět za to, že jsem věřící, nebo jsem také v menšině. Nebo se mám stydět za to, že žiju celý život s jednou bytostí nebo s jednou partnerkou a dokonce, že jsem bílý muž heterosexuál nebo něco takového. Jo? Že jakoby tohleto si myslím, že převažuje v té debatě jako pocit, že my jsme pod nějakým tlakem. Úplně opačně, tak jak to vnímá ta komunita. Jenom abych si to vyjasnil, když říkáte, že my jsme pod tlakem, myslíte tím, ne ty, kteří jsou proti manželství. Nemůžu říkat to sebe, protože jsem ptáte na Petra Fialu, tak se snažím pochopit tu druhou stranu uvnitř ODSky, protože já když tam o těchto tématech mluvím, tak o nich mluvím naprosto svobodně, nejsem pod žádným tlakem ani útokem, že bych o nich mluvit neměl, naopak jsem byl požádán, abych sem dneska přišel zástupcem Petra Fialy, protože v té ODSce je spíš jako pocit, že toto je věc privátní, nechceme na to mít jednotný názor a to, co asi jako ta starší generace, tady jsme na tom stejně, tak debatuje neustále o tom tématu adopce dětí. A to je asi to hlavní překážko. To, kdyby se vyřešilo, tak s tím možná kromě jednoho člena parlamentu, kterého nechci jmenovat, podle mě nikdo nemůže problém. Můžete si typnout, ale nebudu odpovídat. Já musím typnout, že to je fakt jde, ale nemusím typnout. Je to jeden člověk, který mi vždycky řekne, a vy byste už v té straně měl být, že vy jste levičák. Ale to je jedno. Tak on to ví za těch 30 let, co tam je v té sněmovně. Ne, to jsou takový, ale
vždycky pak to obrátí, že to je jako legrace a tak, jo. Ale prostě, tak je to tam samozřejmě... A jak byste to vyčeříkáte, kdyby se vyřešili ty adopce? Co tím myslíte? Já jsem se léta staral sám o své dvě dcery a se svými dvěma dcerami jsme se rozhodli, že si vezmeme do opatrovnictví holčičku, tehdy pětiletou, kterou se staráme pět let už. A rodiče jsou na jaksi dlouhodobě nepřítomní, nechci to říkat, kde jsou. A ta holčička nemá navíc české občanství, když se zde narodila. A tyto rodiče mě v té situaci, které jsou, požádali o to, jestli jsem ochoten jít do adopce, ale protože jsem rozvedený, tak do adopce jít nemůžu. A já si osobně myslím, že vlastně celý ten koncept toho, že adoptovat děti může pouze malinký výsek lidí, není dobře, ta holčička je u nás podle mého šťastná a podle mého sexuální orientace, ať ta či ona, nemá rozhodovat o tom, jestli já mohu adoptovat holčička, dokonce nemůžu, mám problém být i pěstoun. To znamená, nemám žádná práva tady k tomu toho děvčátku, přestože si to rodiče přejí. Čili rozumím tomu správně, že říkáte, problém adopcí není jenom problém stejnopohlavních párů, ale i třeba individuální tak. Žadatelé mají jako horší postavení. Tak, a to znamená přesně. Takže já si myslím, že co se týká legislativy, tak je potřeba se dívat na kvalitu toho žadatele a ne na to, jestli je v manželství nebo ne. A tahle ta situace, kdyby se narovnala a změnila, tak si myslím, že velká část té sněmovně by najednou neměla tu překážku, tu zarážku. Teď to neříkám kvůli předvolební debatě, teď to říkám kvůli tomu, že toto je, si myslím, že je nějaká užitečná strategie k zamýšlení. Já jsem včera o tom dlouze mluvil se svojí dobrou kolegyní a kamarádkou, která je 20 let v lesbickém stavu, lékařka, a bavili jsme se právě o těchto tématech a ona říkala, tohle je přesně to, co bys tam možná zítra měl vlastně říct, protože toto je z mého pohledu tou strategií, která by mohla zásadně změnit vlastně celý ten pohled na ten problém. Jo? Protože to je ta starší generace nebo generace tady těch a nejenom generace, ale lidé, kteří mají nějaké jaksi tradicionalističtější vidění té společnosti, tak to je ten základní problém a bez něho vlastně jim je to jedno. Aspoň myslím si, že té ODSC nebo napříč tady tou stranou, tam je 14 000 lidí, že? Takže tam je všeho chuť, ale většina těch lidí je vlastně nastavená na to, jako ať si ty lidi žijí, jak potřebují, ať se to jmenuje manželství, s těma dětma máme problém. A to je přesně, přesně tady tahleta moment, kde jako jenom tomu nerozumí. Jenom prostě neumí si představit tu konkrétní situaci. Já jako terapeut, který léta pracuje i s lidmi, že pracuji se závislostmi, že tam byly všechny možné situace obtížné životní, tak tam jo, velký procento lidí, s kterými já pracuju, tak jsou lidi, kteří prošli děcákama, pasťákama. Takže prostě pro mě je to snadný tomu rozumět. Ale rozumím tomu, proč tomu nerozumí člověk, který s tím nezabývá. Zajímavé, že to říkáte, je to určitě jako bod k zamyšlení a přiznám se z mého pohledu vlastně názor, který neslýchám tak často. My spíše častěji slýcháme názor, vyrovnejte práva v registrovaném partnerství, včetně adopcí, ale jenom tomu neříkejte manželství. To je ten dominantní protinávrh, Radek kývá hlavou, slyšíte taky v té sněmovně. Jo, ale to co se týče říkám, těch rodičovských práv, že si to tedy nedokážu představit. Jenom pro možná naše publikum, abyste věděli, o čem se tady vlastně bavíme, o adopci neboli takzvaně osvojení v České republice společné osvojení. To znamená, že rodiči ve finále budou ti dva, kteří o to žádají, mohou být pouze manžele. A protože manželi mohou být pouze pár opačného pohlaví, proto společné osvojení je přístupné pouze páru opačného pohlaví. Zároveň je možné o adopci zažádat jako jednotlivec,
Ale zákon tam říká, že se jaksi ta žádost akceptuje výjimečně. To znamená, ten zákon jako preferuje manželský pár, ale výjimečně se jí může stát jednotlivec, což je cesta, kterou v tuto chvíli chodí většina stejnopohlavních párů, které chtějí zažádat o adopci. Může zažádat pouze jeden z nich, tím procesem prochází vlastně všichni stejně, psychologickými testy, prostě návštěvy domácnosti, všechno absolvují oba dva. Ve finále je ovšem za toho osvojitele uznán pouze jeden z nich. To samé platí u pěstounství. Pěstounství není to samé jako adopce, je to taková jako lehčí forma, nezakládá rodičovství, je to forma péče o to dítě. A je to, tuším, měsíc a půl, kdy se ve sněmovně hlasovalo o té novele, která by právě, a to možná je to, kam se mířili, umožnila, aby o společné pěstounství mohli zažádat nejenom manžele, ale vlastně jakýkoliv pár i nesezdaný. Což by pomohlo i heterosexuálním nesezdaným párům, protože 50% nebo dobře, 50% dětí se rodí mimo manželství, tudíž já předpokládám, že 50% dospělých párů žije mimo manželství. A i ty nesezdané heteropáry jsou vlastně tady v tom vlastně znevýhodnění oproti těm sezdaným heterosexuálním párům. No, když bych mohl doplnit jako tu moji situaci, jo, kde já se vlastně trošičku starám o svými dcerami, který jim doplňují tu ženskou část v tomhletom smyslu z pohledu té sociálky, která se tam přišla podívat, jo. Ale prostě je to tak obtížné, že to nakonec prostě jsme vzdali celou tu situaci a teď hočička nemá český občanství, ale narodila se tady, nemluví tím jazykem těch rodičů. A ta situace může nastat, že ty rodiče nemůžou být v České republice a dítě bude odesláno někam do... A vy jako jednotlivec nemůžete zažádat o tu pěstounskou péči, případně o svojí z jakého důvodu? A pěstounská péče je o něco jednodušší. Adopce je samozřejmě složitější a teď záleží na tom, který ten kde to je, jestli je to v Praze, v Brně nebo v Břeclavi. A tam, kde jsou ty, ten ospod prostě konzervativnější, tak ta šance je mizivá. Díky těm našem světě. Nemohu si nicméně přeju jako hodně štěstí, je určitě jako skvělé, že se s vašimi dcerami staráte o tu rodičku, takže téhle cestě přeju hodně štěstí. Ta debata na oddělení rodičovských práv, vidím oba dva dotazy, debata na oddělení rodičovských práv od manželství z mého pohledu, upřímně nevnímám po ní takovou poptávku v té sněmovně a zároveň je to jedna z... Ale jakoby jeden z hlavních důvodů, proč my tu debatu vůbec otvíráme, je právě zajištění právní stability pro ty děti u těch duhových párů, které se o ně starají. Dám teďka slovo Radkovi Holomčíkovi, aby domluvil jako panel a potom vidím oba dva ty dotazy, nebude myslím na vás. Já jenom reakci na Jindřicha. Dvě věci. Tenhle ten okamžik potvrzuju to, že ta hlavní argumentace proti ve sněmovně je prostě, jakoby, neprzněme slovo manželství. Jo. Samozřejmě je to věc, která se prostě po volbách může změnit, ten narrativ se může změnit. Jo. Ale v tenhle ten okamžik skutečně ten hlavní, jakoby hlavní komunikovaný problém je to slovo manželství. Jo. Jo, a samozřejmě, jo, jako je tam část sněmovny, která říká, když tohleto, nebudu jmenovat konkrétně, a když tohleto prostě schválíme, tak další krok budou sňatky s dětma a se zvířatama, jo. Ale to je jako extrém, jo. Ale jako ten hlavní proud z toho proti je prostě problém s tím slovem manželství. To je jedna věc. A druhá věc, já teda rozhodně nejsem jako odborník na rodinné právo, ale mně se, jako to co tady zaznělo, to mi to dává smysl. Ale bojím se toho, a to teď neodrazuju od toho, jenom jako připravu to, že se vlastně dostaneme do velmi podobné situace jako u toho manželství, že to zazní, no jo, ale vy tímhletím otevřete dveře tomu, aby děti adoptovali nebo si osvojovali prostě jako homosexuální páry. Jo? Jako jenom upozorňuji, že tahle situace jako může nastat. Mně se to líbí, ale když se o tom budeme moc potom bavit. A tak jenom, jo, že jako, ono to asi jako, je pravda, že by to část toho problému vyřešilo,
Nicméně se bojím, že by vlastně byly používané velmi podobné argumenty jako v případě manželství pro všechny. Ne, jasně, tomuhle rozumím, akorát ten můj argumentář v tom je, tedy je zájem dítěte nad vším tím, sexuální orientací, jestli je tam na papíře manželství nebo ne, tam snad jako je kvalita toho žadatele, to nejzákladnější. A tam potom prostě by měla skončit diskuze o tom, jestli ten člověk má nějakou sexuální orientaci, protože to přece nemělo jít. A ta sexuální orientace nehraje roli při výběru uchazeče o osvojení. Důvod, proč my jsme zvedli debatu o manželství pro všechny, jsou právě ty děti. Protože dokud nemají páry stejného pohlaví povolená společná rodičovská práva, pak děti, které vychovávají, jsou ve znevýhodněné postavení. Protože právně zákon uznává jenom jednoho z těch rodičů a ten druhý jakoby neexistuje. Což prostě vytváří, že dělíme děti na manželské a nemanželské a pro ty děti, které vychovávají stejného pohlaví páry, to vytváří jako obrovskou právní nejistotu a to je ten důvod. Já se omlouvám, že jsem dominantní v té debatě, jenom prostě ty zvýhodněné jsou ty manželské páry. Ten muž a žena. To je to, co je zvýhodněné pro jakýkoliv krok vzhledem k tomu starat se o dítě, které není biologický, kde nejsem biologický rodič. To je teďka ta legislativní realita. A takhle se na to dívá ten OSPOD, takhle se na to dívá většina soudů, které o tom rozhodují. To je potřeba narovnat, si myslím. Přesně, tím, že pokud to manželství pustíme i stejnou pohlední párek, tím se tenhle problém vlastně pro mě vyčeší. Nebo to, co navrhuji já, nebude jenom o tom manželství, ale bude to o tom manželství. Jakýkoliv pár, jakýkoliv jedinec. Jedinec už je teďka. Výjimkou. To znamená... Možná to je legislativně výjimka. Problém prostě. To je to, na co jsem narazil. Že? Jako mě trvalo třeba půl roku jenom se domluvit, abych to mohl podat. Já vám rozumím, já všechny gay a lesbické páry, které znám, které žádají osvojení, nemají jinou možnost. Teď nechci vás jakoby nějak říkat, že jste na tom líp, ale z hlediska zákona jste, protože vy aspoň máte tu možnost, kdyby se tak stalo, uzavřít manželství a s tou ženou potom dohromady o tu adopci požádat. Kvůli toho bych to nedělal. My tu možnost, já říkám kvůli tomu, ale kdyby ta situace nestala, my tu možnost nemáme. Jo? Takže oni všichni musí žádat jako individuální žadatelé, i přesto, že žijou v partnerství. A to je ten problém, který se snažíme vyřešit. Tak a teďka, tamhle vidím, to byl první dotaz, prosím. Já bych se prosím vás chtěla zeptat, jestli tento problém řešíte z pohledu bílého cisgender heterosexuálního muže, nebo jste součástí dubové komunity? Já myslím, že to je dotaz, na který můžete, ale jako, já myslím, že... Já jsem heterosexuál teda v tomto smyslu. Moje holčička, kterou mám v opatrovnictví, není bílá třeba. Takhle já se nemůžu dívat na svět, jako jsem bílý heterosexuál. Spíš mě to jako tak je, kdy mrzí na to, jako, že mě to někdo předhazuje a to takhle vůbec nevím. Já nemyslím tím, že je to něco špatného, ale stává se, že bývá čas. Jo, ne, tak to nemám tady ten. Dal bych si na Facebook, jsem hrdý, bílý, kterou si slám, ale nemám tuhle potřebu. Děkuji. Dobře. Já zkusím trošičku tu debatu otočit jinam a vysvětlím důvody. Moje jméno je Gutmann a mám dva, řekněme, takový impulzy. Někde před 20 lety s Jirkou Hromadou jsem byl jeden z těch, který bojoval zaregistrované partnerství. Dneska si myslím, že to bylo Pyrrhovo vítězství. To pak se k tomu můžeme vrátit. Druhá věc je, ta debata nám tady velmi sklouzala jenom k tomu adopce dětí, neadopce dětí. Já jsem třeba v situaci, že je mě 73, zhruba 23 let žiju s partnerem. Kdyby se dneska se mnou cokoliv stalo, tak je absolutně právně neukotvený. A to, jak nám to tady, ta debata sklouzává jenom k těm dětem, úplně opomíjí to, že ne úplně všichni se chtějí starat nebo adoptovat děti, že někdo už je v situaci, kdy něco takového nemůže. A chtěl bych se vrátit k jednomu pohledu.
Bavíme se o právu. Právo podle mě by mělo být pro toho, kdo má nějaký problém, aby to mohl vymáhat. Toto je třeba problém Pyrrhova vítězství registrovaného partnerství, protože to je něco deklarativního. Je to v podstatě zbytečné do jisté míry, protože za těch 23 let soužití jsem v podstatě nenarazil na to, že bych něco takového potřeboval. Kdo mě chce víc stříct, ten mě vyjde stříct a nepotřebuje tuto deklarativnost. Kdyby někdo nechtěl, tak já jako občan nemám absolutně žádný vymáhací právo. A toto je, myslím, to, co nám tady začíná z toho utíkat. Je tady obrovské množství lidí, kteří jsou regulérní občané a ten stát by měl mít nástroje na to, aby se domohli svých práv. A v tomhle momentě nám to tady schází. Takže proto bych trošku odbočil od toho problému těch adopcí. Zcela správně říkáte, že manželství se netýká pouze rodičovských práv, to s vámi zcela souhlasím. Měl byste nějaký dotaz na naše panelisty tady v tom směru? Nebo to necháme v rovině takové poznámky, takhle, kterou můžeme navázat? Měl. Myslíte si, že se dá ještě udělat něco v politice nebo mezi politiky v tom, aby přestala být politika tak vulgární, jak se poslední dobou stává a jak sklouzává v podstatě k manipulacím a k jenom vytěžování popularity? Protože já pamatuju dobu, když, já nevím, před 20-25 lety jsme začínali tady jako ve studu a velice vážně jsme jednali s lidmi jako třeba Dagmar Lastovecká na velmi solidní úrovni něčeho, co bylo jako o rovnosti. Teď je to jenom v podstatě o vyvěšování vlajek, ať už je to pan Fiala, nebo ať už je to někdo jiný. Je to jenom o schánění hlasu. Děkuji. Já jako určitě souhlasím s tím, že ta debata politická se jednak zpošťuje a jednak vulgarizuje. Jo. A vlastně dost často a v některých projevech i u toho, když se projednávalo manželství pro všechny, se vlastně jako vytváří, jako nejde se v podstatě věcí, ale vlastně se jakoby nějaké témata ohýbají tak, aby sloužila jako na jednu stranu známka toho, že za něco bojuju, a na druhou stranu jako fíkový list, že vlastně jako v reálu nic nedělá. Malinko odbočím, ale přijde mi to jako strašně důležitý. Jako jeden z důvodů, proč podporuji manželství pro všechny, tak je vlastně i ten, a tady jako budu souhlasit i s někým jako s konzervativnějším pohledem. Já prostě vnímám, že v České republice ta instituce rodiny, a definujeme ji jakkoliv, prostě má jako celou řadu problémů. Jsou to počínaje nedostupnosti bydlení, přes závislosti, exekuce, špatně nastavené pracovní právo a tak dále. A v té sněmovně jde vidět, že samozřejmě jako lidi vnímají, jo, říká se rodina je základ státu, prostě pro občany, pro voliče je to téma. A tam se jako děje to, že místo toho, abychom šli pěkně krůček po krůčku a odstraňovali to, co jsem říkal, prostě řešení dostupného bydlení, odstraňování problémů s exekucí, tak se vytvoří symbol, já bojuju za tradiční rodinu tím, že nechci povolit těm úchylům, mluvám se, cituju, no, prostě, aby spolu žili, nebo ne, pardon, aby jako uzavírali manželství. A vlastně se to jako vykazuje jako že vlastně něco děláme, ale v reálu to. A je jako velký problém v tom, že bohužel část veřejnosti jako na tenhle ten spouštělý způsob jako velmi, velmi slyší. Jo. A to je jedna věc. A jako jestli se to dá, tak jako je to na každém jednom politikovi. Jo. Jak se prostě, jak se chová na těch jednáních, jak se chová v mediálních výstupech, jak se chová ve veřejných debatách. Já si myslím, že jako je to na voličích, aby to chtěli, aby vznikla ta poptávka, a je to na nás politicích, abychom to dělali, aby vznikla ta nabídka. Jako nemá to snadné řešení, nebude to rychle, ale já jsem jako optimista v tomhle tom. Že si myslím, že to, co zažíváme teď, já nebudu ukazovat na žádné strany, ale prostě jako ty politiků, a já doufám, že dočasně nahradil jako bezbřehý marketing, tak
to prostě taky nejde táhnout do nekonečna. A já věřím, že se to zlomí a začne se zase jako bavit, jo. Začne zase diskutovat, že to hlavní, co chybí v té politice, je úplně normální diskutovat. Děkuji. A tady dneska nemá slovo. Já ještě vypovím dámy, protože myslím, že ten dotaz měl všechny. Já teda jsem heterosexuálního vyznání, mladý táta od rodiny, ale mám teda manželku, která má spoustu kamarádů v LGBT komunitě, kamarádů, kamarádek, a ona vždycky strašně jako podporuje, jo. Tady to téma je zajímavý, nesmím na ní zapomínat. Takže vlastně na dnešní den mi vlastně briefovala, co všechno tam musí říct, abys to věděl, že prostě aby to zaznělo na ty kamery a aby si to všichni mohli poslechnout. Takže to je k tomu mému sexuální orientaci. Co se týká tady pána, který tady to řekl, jednak si myslím, že bohužel je tady určitá část veřejnosti, která má zastoupení v té politické poslanecké sněmovně, kde prostě zaznívá model. Bílého heterosexuální muže nedáme. Jo? A potom se to vlastně razí tady v těch tvrdých heslech, které jsou nechutný a myslím, že to ani nenáleží, že to vlastně není dobrý v rámci politické kultury. Co se týká toho, řekl bych, majetkové oblasti tady toho manželství pro všechny, myslím, že je velmi důležitý, aby se nezapomněl i na toto, protože ať jak už to zaznívá v těch všech debatách, že jo? Není dořešený případný žádání židovského důchodu, nejde to prostě, člověk nemá právo, pokud je registrovaný na tom. Se týká dědictví, nějakých práv s manipulací nebo s možností bytu, jo, když to bylo psané na jedno. Takže to si myslím, že se musí vlastně taky ukotvit, aby to vlastně nespadlo jenom do té debaty, tak mají teda homosexuální páry právo adoptovat, či nemají, ale aby se nezapomnělo ani na tu majetkovou stránku věci, třeba pro ty starší, co se týká žádosti o vdovský důchod, by na to měli nárok vyřešit dědické právo a tak podobně. A já teda se omlouvám, nevím přesně, protože nemám to načtení do posledního detailu, ten návrh zákona pro všechny, protože pravděpodobně mě tady ty, kteří jsou v tom činnější, jakoby poučí. Jestli se nezapomněl potom překlopit, jestli se prosadí to manželství pro všechny, tak aby se to manželství překlopilo i na ty současně už registrované páry, aby se na ně kvůli nějaké chyby v zákoně, protože to nikdo neumyslel, nezapomnělo. Jo. Jak už jsem říkal, kvůli těm majetkům, případně prostým důchodům a tak podobně. Na to se nesmí zapomenout, na ty současně registrované páry. Dávám slovo jenom teda tím pádem na výzvu. Doplním, že novela toto řeší tak, že registrovaná partnerství již vznikla, mohou nadále trvat dále. Vy nemůžete zákonem nikomu nakázat, že mu zrušíte registrované partnerství, nebo že ho zákonem donutíte ho překlopit na manželství. Takže ty, která budou uzavřená do doby přijetí manželství pro všechny, budou nadále existovat, ale již nebude možné vstupovat do nových registrovaných partnerství. A ti, kteří budou v registrované partnerství, budou mít kdykoliv možnost uzavřít manželství a nemusí kvůli tomuto registrované partnerství řešit, bude to tak jako jednodušší úkon. Tak prosím. Tak samozřejmě jako chci zareagovat na to, co tady říkal pan předu. Já si dokonce troufnu říct, že tohle není ten problém, který by většina mých spolustraníků nechtěla slyšet a nechtěla řešit. Já myslím, že naopak. Jenom si myslím, že bude pravda to, co říkáte vy, že tam část těch lidí bude navrhovat takto udělejme novelou zákona o registrovaném partnerství, ať jsou majetkové vztahy vyřešeny a podobně, protože jsem přesvědčen, že v pozadí celé té úvahy, když se s těmi lidmi bavíte v kuloárech, ne to, se říká do kamer, tak mají obavu právě z té adopce. To je, byť chápu, co říkáte, a myslím si, že tomuhle většina racionálních lidí, včetně pana Fialy, podle mýho, rozumí, že prostě lidi žijí spolu a chtějí mít prostě jasné, daný majetkové vztahy, možnosti, třeba autorského důchodu a podobně. Tady tomuhle brání právě proto, o čem takhle mluvím. Já myslím, že to prostě v pozadí je tahle ta psychologická bariéra. Jinak samozřejmě my se tady očividně shodujeme a není tady ten rozpor, jo? Takže to by tady musel sedět asi Okamurův člověk nebo někdo takový, co se týká té kultivace té debaty. Já, když jsem byl na úřadě vlády, Přislav
se Česlavem jsme se potkali na úřadě vlády, protože dělám obtížné téma závislosti, alkohol, drogy, tabák, gambling. Tak samozřejmě i to vyvolává spoustu emocí, takže jsem často dostával SMSky, maily, hodně vulgární, já na všechny odpovídám slušně s tím, že nějak to vnímám, že ty lidi jsou z nějaké mediální debaty prostě vyhrocení a většinou ty lidi jsou překvapení a začnou se mnou normálně mluvit. A já si teda myslím, že pokud složíme spolu vládu, tak prostě tu debatu už nebude. Dobře, děkuji. Můj cíl by nikdy nebyl jak si bránit SPD, protože v tom té komunikace zneužívání nás k nějakému politickému zisku vnímám, že to je opravdu to, řekla bych, dno. Nicméně, abych byla férová, musím říct, že ty řekla bych vulgární až urážlivé výroky zaznívají i z jiných stran. A takové přetažené srovnávání ve stylu manželství pro všechny ale povede k muslimskému mnohoženství. Něco, co jsem přímo slyšela třeba od vašich spolustraníků. Určitě jsem nějaké takové výroky slyšela i z vaší strany, z jiných stran. Takže aby jsme byli férový, toto je problém, který se týká jako celého politického spektra. Já budu muset teďka pokračovat, dát pánovi možnost doplnit jeho dotaz. Poté nechám Radka reagovat a poté si posuneme dál k části už jaksi méně subjektivní, ale řekněme volební program. Prosím, doplňte svůj dotaz. Já děkuju a zrovna využiju toho, že jste právník. My zase začínáme utíkat od jádra věci. Od toho, že to má být problém adopce dětí, k tomu, že jde o nějaké majetkové poměry a tak dále. Ale tady nejde jenom o majetkové poměry. Tady jde v podstatě o všechna základní práva. Já si myslím, že třeba může manžel nebo manželka odmítnout vypovídat na policii. Tam přiznám se, nejsem v trestním právu kovaná, je tam nějaká forma, ale souhlasím s vámi, zjištěte, ale je celá kategorie problémů, kde v podstatě tohle toto je pravda. Takže v tom případě to je zase další právo, které by stát měl svým občanům. Já jsem pro Boha stejný občan, jako kdokoliv jiný. Já ty daně platím, já ten stát udržuju, takže já bych měl mít naprosto stejná práva ve všech směrech a ne debatovat o tom, jestli ještě dítě můžete, nebo ještě můžete dědit, nebo jestli můžete tamhle nějakou podobnou věc. To přece je o těch základních právech tohle toto. Proč si to pro Boha jako právníci neuvědomíte tohle? No, debatu o manželství pro všechny vedeme právě proto, abychom vyřešili jedním tahem problémy. Dobře, ale třeba nevíte jako třeba tyhle ty práva, které jsou za hranicema toho majetku. Podívám se na to, dám vám vidět. Jenom když si můžu zareagovat, já bych si tady jako chtěl té iniciativy jako zastat, že když se podíváte na ten zákon, tak on de facto říká, je jedno manželství. Jo. Takže vlastně jakoby to meritum věcí, to, co říkáte, aby se srovnala ta práva, tak ten zákon jako o tom je o tom, že říká, tady prostě dva lidi uzavřou manželství a neřeší se jak jací lidi. Jasně, ale ta debata nám tady zase sklouzává k tomu, jestli to je o majetku nebo o podobné věci. Protože my se tady bavíme o tom, jak politicky prosadit tady ten návrh. A prostě bohužel v té politické debatě, v té komoře parlamentu, kde se to prostě projednává, se o tomhle takhle bavíme. Takže já si myslím, že my se tady jako snažíme vlastně vyrovnat se s tou realitou toho projednávání, které nás má dovést k tomu cíli, a to je manželství pro všechny. Jak přesvědčit ty lidi, co stalo, že? Tak, vezmu váš dotaz a potom se podíváme na ty volební programy, prosím. Jo, dobrý den, já bych se vás možná zeptal, jaký je váš názor na to, jak moc vlastně tohle téma podléhá kompromisu. Protože vlastně ta novela byla předložena v 2018, teď se o ní jednalo jako o prvním čtení až v 2021, až na základě toho, že byla svolána mimořádná schůze. A jak jste říkali předtím, tak hodně lidí tohle téma podporuje třeba pasivně, možná proto téma by bylo hodnější, aby ta podpora byla aktivnější. Máme tady samozřejmě podle tématu nových zákonů, na tu schůzi se vždycky vlazí jenom několik bodů, máme sociální věci, pracovně právní věci, všechno možné. Tohle téma téměř vždycky ustoupí jiným tématu. Tak jsem se vás chtěl vrtat,
jak je možné v rámci diskuzí nebo v rámci politiky komunální poslanecké sněmovně toho téma posunout dopředu. Díky. Máte na někoho konkrétního nebo na všechny? Na všechny. Já jsem si, že pán tady správně naznačil, že vždycky to ustoupí nějakým jiným tématům. Proto vlastně jsem rád, že na konci tohoto volebního období se o tom začalo, ne začalo, ale ta diskuze s tím způsobem vrcholí, zjišťují se ty stanoviska těch stran, které jsou víceméně pozitivní ve prospěch manželství pro všechny. Takže já si myslím, že tam jde jenom o to skutečně neustoupit z té linie a neříkat si, jo, teď je důležitější, tady ta oblast a manželství počká. Myslím, že tam je skutečně o to být tvrdý, mít nějaké vyjednávací možnosti, schopnosti a říct, už není čas to odsouvat, pojďme teda už to konečně projednat a schválit. Chcete na to zareagovat? Poprosím trošku stručně, už se blížíme do poslední třetiny debaty, takže abychom stihli ještě do ostatní. Jenom si můžu, tam jsou vlastně tři faktory. Jeden, a to jste řekla prostě správně, ten veřejný tlak. Jo. Takhle se prostě jenom díky veřejnému tlaku se podařilo v tomhle volebním období jako řada věcí, které se typicky prostě závěr schovu klecových hodinů. Ale nechci jako srovnávat, jenom tohle je jako ukázka toho, že to se povedlo díky veřejnému tlaku. To je jedna věc. Druhá věc je, a ta s tím souvisí, i prostě jako fakt oslovovat i ty lidi v té sněmovně. Ale jako snažit se to dělat jako fakt osobním způsobem, ne, jako když nám přijde 300 mailů k nějakému tématu a vlastně všechny vypadají kontrolce, kontrole, tak to prostě nepůsobí jako vyrovně. A to teď jako nevyčítám vám, prostě obecně to. A potom třetí věc, a já se jako nechci vymlouvat, ale prostě v tomhletom volebním období ten rok a půl, co nám vzal COVID, to je prostě, to je potom se nestihlo tolik věcí, tolik práce skončilo v šuplíku. My jsme měli jednou tolik, v tomhletom volebním období bylo jednou tolik schůzí, jako v minulém, svolaných, jo. A zůstalo nám tam vyset nějakých 530 českýsků, které jsme neprojednali. Jo. Je potřeba i ten COVID brát v potaz, nechci se na to vymlouvat, samozřejmě kdyby vůle byla, tak jsme to stihli. Ale prostě je potřeba to vzít potaz. Taky se teda plebelí množstvím všelijakých novel zbytečných, ale já si teda osobně myslím, že to je na obou stranách ten problém, jo? Že jak když se bavíme o kultivaci tak té debaty, tak i o tom, jakým tónem se nese ten rozhovor. Já jsem včera, slyšíte mě, že já nemám postoj prostě, mám postoj podporující, ale já jsem včera, jsme si včera psali jak s Česlavem, tak spolu, že sem dneska nepůjdu, protože ta debata, která vznikla na tom Facebooku, byla tak nenávistná, že jsem si říkal, to nemá asi cenu sem jít, protože myslím si, že i ta aktivistická strana na té druhé straně musí volit slova. A řekl bych, jestliže chci, aby mě někdo pochopil, musím pochopit i toho druhého člověka. A můžu si to konkrétně? Četl jste můj tweet teda? Reakce na pana Fialu? Já jsem nečetl váš tweet, já jsem četl ten, celou tu diskuzi až dolů na tom Facebooku. Škoda, mě by zajímalo, která vlastně vypadala jako pozvánka na tu dnešní diskuzi, kde teda jsem si říkal, já se dneska vejdu a dostanu už mezi dveřma kamenem do hlavy. To vypadalo tak nenávistně, ta debata. A to, jestli se si přečte někdo z té sněmovny, který jakoby tomu nerozumí to, o čem se tady bavíme, nebo není si jistý, tak ho to musí vyhypovat vyvést z míry. Je to emoční, je to prostě není to. Radek je PR manažer nebo něco takového máš jako ve svým historicky. Tak si myslím, že mě můžeš i v tom pomoct, tady v tom možná do vysvětlení. Já si myslím, že abych to mohl vyhrát, takovouhle debatu, tak to musím umět vysvětlit. Abych to mohl umět vysvětlit, musím pochopit, jak ty druhý lidi přemýšlejí. Já dodám, že jsme pana Fialu zvali do této debaty, ani on, ani jiný představitelé spolu přijeli, takže my bychom Fiala mě, pan Fiala mě zavolal, jestli můžu jít já, protože tomu víc rozumím, protože mám na to trošičku jiný pohled a zároveň reprezentuju Hodensku. Jsem kandidát Hodensky prostě do sněmovních voleb v
tady v tomhle běhu. To prostě ODSka nemá na to jednotný názor, že pan Fiala má nějaký pohled, mě nějak žádným způsobem nezavazuje, abych já, pokud se dostanu do sněmovny, neměl přesně opačný. Prostě ODSka na to nemá jednotný pohled, ale teďka nemluvím o tom, jestli je tady Fiala nebo kdo tady sedí, ale jestli chceme Fialu přesvědčit a ostatní, aby se to stalo. A nemá to být jenom nástroj politiky, která strana vyhraje díky tomu, že se k někomu nebo dostane nějaké hlasy díky tomu, že se k jedné či druhé komunitě přihlásí, protože o tom to tady trošičku je, že teď nemyslím tuhle tu debatu, ale celá ta jakoby polarizace té debaty na jedné straně okamorovci a na druhé straně jakoby třeba předtím, a to nemyslím špatně, Piráti. A tak jestliže tohle to chci pominout, tak chci tu debatu vyhrát. Nemůžu jít jako do toho sporu s tím, že to jsou pitomci na té druhé straně. Jo, myslím si, že porozumění motivací je určitě klíčem k nějaké konstruktivní debatě. Zasme fé, nemohu komentovat všechny lidi, kteří píšou něco na Facebooku, stejně jako vy nemůžete, neručíte za jakýkoliv projekt, jakéhokoliv voliče ODS na jakékoliv sociální síti. Za jsme fér, musím říct, že my klademe velký důraz na to, aby naše komunikace byla za A politicky neutrální, za B slušná a za C vždy konstruktivní. Nikdy nezavíráme dveře, bavíme se i s lidmi, kteří jsou někdy proti, protože si myslíme, že pokud je někdo proti, tak to neznamená, že musí být proti navždy. My naopak milujeme ty tzv. Journey stories, to když někdo prostě změní názor, to nás jako velmi těší. Takže to jenom za nás, jsme fér, taková poznámka, jak je náš, doufám, styl vedení té debaty. Tak, já vás vidím, ale musím se dostat těm programům, takže teďka jdu na ně. Teď jsme jeli takovou hodně, jako řekněme, subjektivní osobní rovinu, komentáře na to, jak vypadá ta debata. Pojďme trošku k něčemu konkrétnímu. Volební programy čekají nás volby, voliči potřebují u těch stran slyšet, co si o tom myslí. A nejlepší způsob, jak to zjistit, je ve volebních programech. Piráti ve svém volebním programu Manželství pro všechny mají. V koaličním programu se STAN, který má zhruba 100 bodů, u jednoho jediného bodu je napsáno, že kandidátka může uplatnit výhradu takzvaně svědomí, což ve finále čistě teoreticky znamená, když budu počítat, že se to nevztahuje na kandidáty za Pirátskou stranu, že jakýkoliv kandidát nebo kandidátka ze STANu vlastně by mohl manželství nepodpořit. Proveď mě cestou k tady té výhradě. Jo. A obecně vzato, v okamžiku, kdy člověk složí poslanecký slib, tak v tom se říká, že bude svůj mandát vykonávat na svého nejlepšího vědomí a svědomí. Že ta výhrada svědomí je úplně ušel. To jako principu, prostě to je ústavou zaručená věc. A to není teď odbočka, jenom prostě nějaké zaramcování. A tady to jsou vlastně, je jedna z priorit, kterou jsme si dali do koaliční smlouvy s hnutím STAN. A pro nás bylo důležité, aby tam vlastně podpora manželství pro všechny byla. A zároveň jsme zavnímali, že stejně jako ODS i STAN není na to jednotný názor, já si myslím, že tam to bude trošku opačně, ale prostě nemají na to úplně jednotný postup, protože třeba Vítek Rakušan, který teď docela přesvědčivě obhájil post předsedy, tak podporuje. Ale jako pro nás bylo natolik důležité, aby to v tom bylo, že jsme se jako dohodli na tom, že prostě umožníme kolegům ze STAN, kteří by mohli mít s tímhle problém, aby se toho neúčastnit. Dozví se někde volič, kteří to jsou? Musí položit tento dotaz. Nedokážu na to tedy odpovědět. Jsme fér dělá jako předvolební anketu mezi kandidáty všech možných stran, ale ne všichni nám odpovídají a ne všechny my dosáhneme. My máme kapacity požádat jenom třeba horní 10. Čili nám a asi by vám by velmi pomohlo, kdyby vlastně STAN, jak si férově jakoby řekl, který to teda pravděpodobně budou uplatňovat na výhradu. Můžu poslední komentář. I přes tu výhradu svědomí v téhle okamžiku můžu s čistým svědomím říct, že jako, Piráti a Starostové jsou asi jako největší síla, která tohle podporuje. Z hlediska cíl. Dobře.
těch sociálních demokratů bych si stejně nebyl jistý, teda oni to tady mědli hodně. Já to doplním, že tedy mimo Pirátské strany, která má Manželství pro všechny v programu koaliční smlouvy, která tu a stane, kde to je s výhradou, se Manželství pro všechny ještě objevuje v programu sociální demokracie, který má 300 bodů, nebo možná i víc. Manželství pro všechny je tam jako úplně poslední bod. V našich debatách, ale je tam bez výhrady. V našich debatách krajských, které jste možná zaregistrovali, jsme měli kandidáty ze sociální demokracie. Místo předseda sociální demokracie Michal Šmarda uvedl, že to, že se to objevilo v programu, znamená, že jakýkoliv poslanec nebo poslankyně, která bude případně zvolena do sněmovny v těchto volbách, musí zvednout ruku pro Manželství pro všechny. Prodávám, jak jsem nakoupila, toto jsou slova místo předsedy a ČSSD Michal Šmardy. A z těch mimo parlamentních stran ho tam má ještě strana zelených, tam už to má velmi dlouho. Z toho opačného spektra se proti Manželství pro všechny aktivně vymezuje politický program SPD a Trikolory. Ostatní programy z těch stran, ty zhruba 3% vlastně mlčí. Vůbec žádnou tematiku LGBT lidí neřeší. Tak, pánové, vy jste tady vlastně v těch mlčících programech, tak proč mlčí? Jestli jste, jaká byla debata kolem těch programů, jestli tam něco ohledně manželství bude nebo ne, jak vypadala, a kdy si myslíte, že to tam teda bude v těch programech? Pane Perni, co začne? Tak já jsem to v podstatě už řekl v té úvodní řeči, jo, že u nás tam dělá problém ten věk té členské, té nejskladnější sympatizantské základny, takže v podstatě se toho ta strana jako celek úplně tak jako nedotkla. Jo? Ona víceméně se spolíhá právě na tu, řekl bych, osobní aktivitu a osobní názor těch poslanců. Právě to něco podobného, že každý poslanec na svůj čest slibuje, že bude dělat vše nejlepší podle svého vědomí a svědomí. Takže se to tam vlastně takhle nezahrnulo. Právě, že jsme nechtěli, vlastně, my jsme nechtěli to svoje voličstvo jako svým způsobem rozdělovat. Jo? Protože kdyby se to tam napsalo, tak by ta, řekl bych, ta nejskalnější část prostě by jsme oni ztratili a přišli by někam jinam, kdyby to bylo ještě horší. My jsme se teda rozhodli, že to uděláme v podstatě na volným názoru, s tím teda, že v podstatě ta menší část, tedy tomu 45%, podporuje manželství pro všechny a je, jak jsem řekl, je to velkým úkolem, stejně jako pro jedno, který to podporuje hlasitě, přesvědčit tu stranu a ty orgány, aby jsme to podpořili všichni jako strana celé, až to přijde na program jednání poslanecké sněmovny příštím volebním období. A byla o tom vůbec debata při sestavování toho programu? Byl tam někdo, kdo zvedl ruku a řekl, ale neměli bychom to tam dát? Vyloženě takhle aktivně se proti tomu nikdo nestavil, což považuji za úspěch. Proti tomu, ale pro, jakoby, že byste tam dali manželství? Tak, tohle se taky jo. Dobře. Já teda nejsem u všech debat o sestavování programu, nicméně ta debata tam je dlouho, je tam aktivní část, asi nejvíc viditelná osoba je Martin Baxa, který je místopředseda strany, takže jako vlastně vysoko v tom vedení té ODS. Jsme samozřejmě v koalici Spolu, kde aktivně jsou pro TOP 09, aktivně jsou proti KDU-ČSL, že tam ta dohoda není možná v této oblasti. Když myslíte aktivně, to je nějaká jako stranická linie TOP 09, o které nevím, která jako celostranicky říká, že jsou pro? V té debatě to bylo, pak samozřejmě byly kolem TOPky skandály, kde ti představitelé byli zapadní k tomu skandálu, takže to je podivé. Což byl ale pořád jenom postoj, jakoby TOPka to pořád měla na stejně, jako to máte, individuální postoje, žádná stranická linie. Ta debata je tam složitá, ve všech těch třech skupinách je hodně lidí, kteří vlastně říkají, my zastáváme tu tradicionalistickou linii, tradice je, dítě patří k ženě a muži, protože to je prostě tou jistotou toho vývoje. A je to tam pozadí, ta základní linie, o tom mluvím, já bych nechtěl jakoby to zúžit tady na tohle, ale prostě v pozadí je tady tam tohle téma. Když tam není prostě jednotný názor, myslím si, že tam ta debata není uzavřená, je docela otevřená. Já jsem teda nezažil
říkám pro mě jednoho člena, žádný militantní výboj, jakože o tom se nesmí mluvit, že toto není. Spíše to racionální uvažování a nějakým způsobem prostě je to přes nějakou hranici pro ty lidi, jak se k tomu vůbec můžu postavit. Myslím si, že většina těch lidí v tom soukromém nějakým názoru jsou hlavně tolerantní, řekněme, to je sice blbý slovo tady do této debaty, že to nám nepomůže, že jo, to tolerance a třeba ten konkrétní krok. A nicméně samozřejmě hraje roli, to mě vadí samozřejmě na tom a myslím, že to není správný. Je to voličstvo, který a to není jenom v oblasti, to není jenom v oblasti otázky manželství pro všechny, je to v té oblasti drogové, které já jsem všichni ví jako hodně hlasitým zastáncem konce války proti drogám, která prostě způsobuje úplně stejný trápení prostě tisícům lidí v téhle zemi. A většina těch lidí vědí, že to je problém a že to není správně, ale bojí se vlastně se k tomu přihlásit, mm-hmm. protože co by řekli voliči. Já si teda myslím, že to není správný a myslím si, že se do té straně vlastně nevyplácí, když není autentická. Mm-hmm. Jo, a myslím si, že bychom neměli uvažovat, tak jak jsme to, jak jsem teďka i slyšel od vás, a bohužel teda musím říct i tu kritiku dovnitř, oni to ty voliči nechtějí slyšet, nechci tam tu volickou základnu rozdělit. Já si myslím, že bychom měli investovat do toho být pravdivý. Mm-hmm. To je krásná věta. Registruji tři dotazy. Jeden byl, teď tady nevidím. To jste byl asi vy, po vás bude čisto. Já jsem měl jenom takovou poznámku právě k těm komentářům, co jste četl. Takový komentář, že jsme, ne, co jsme v komunitě, taky musíme vylézt. Takže, mohli bych se dát. Teď jsem neslyšel vůbec. Vy jste zmiňoval, že jste četl jako v reakci na výrok předsedy FIA, že vlastně nenávistní komentáře. My tyhle ty komentáře, že ho čteme. Já vím, ale moc to nepomáhá, když ta druhá strana bude dělat to též. No, no tak, to samozřejmě. To bude jenom takový. A právě manželství pro všechny nás dostane na to stejnou budeme. Nebudeme ty, na který se posílají toto komentáře. Jo, jenom doplním, že vlastně právní normy fungují tak, že nastavují standardy chování. To znamená, jakmile si společnost formou zákona řekne, že jsme rovnoprávní, i to chování mimo ty zákony, jak vidíme ve všech ostatních zemích, začne být jiné. Česlave. Tak já mám dva komentáře nebo dotazy na ty programy. Nejdřív ke KSČM. Vy máte jednu prioritní linku právo na důstojný život. Což já doufám, že vy v KSČM považujete dvě lesbické páry za občany, kteří mají právo na důstojný život, a tudíž vám to trochu možná otevírá dveře pro to, abyste přesvědčoval ty, kteří tam případně budou sedět ve sněmovně, aby zvedli zatím za ten zákon. To teďka se tak vlastně nestalo, myslím, že dva komunističtí poslanci zvedli ruku za ten zákon. A i v té novely, o které mluvila Adéla o pěstounské péči, tam chyběly tři hlasy a KSČM bohužel, myslím, nepřidala ani jeden hlas, aby pěstouny byly společně dvě lesbické páry, což je smutné. Takže můj dotaz na vás je, zda jste aktivně připraven, pokud se dostane do sněmovny, to bude jednodušší, ale i když se nedostane do té sněmovny, mluvit s těma, s KSČM, kteří v té sněmovně budou, aby nám to právo na důstojný život přiznali. To je dotaz na vás. A teďka dotaz na pana Vobořila. Vy jste říkal, že většina z těch členů ODS jsou racionální, ale kdyby byli racionální, tak poslouchají ty vaše voliče. A ODS má docela velký, vlastně myslím, že téměř, jestli ne největší, po Pirátech možná druhý největší, podporu mezi svými voliči, co se týče manželství pro všechny. Bohužel, kdyby tyhleti voliči to brali jako prioritní, tak nemáte moc hlasů, ale oni to neberou jako prioritní téma, tudíž vás stále volí. A moje otázka na vás je, zda ten jeden militantní hlas, který v té sněmovně je a má
velkou moc, co si budeme povídat, ten pán je šéf ústavního výboru a už nám říkal, že bude dělat vše pro to, aby ten návrh příští sněmovně zablokoval. On je trojka v Praze, takže ten se nejspíš do té sněmovny dostane. Zda tenhle ten militantní hlas neumlčí tu racionální většinu v té vaší straně. Tak určitě, tak jak bylo řečeno, KSČM propaguje důstojný život pro všechny, to znamená i pro LGBT komunitu. Ten poslanecký klub v podstatě nevíme, jak bude velký, ale jsem pořád členem ústředního výboru KSČM, který vlastně má taky velký vliv na to, jako řekl bych, vědnávací pozici v rámci postoje toho poslaneckého klubu. Takže já tady můžu slíbit, že skutečně budu vlastně se zasazovat o to, aby KSČM skutečně splnilo ten svůj předvolební slib, to znamená důstojný život pro všechny, což je LGBT komunita. A když ne z funkce poslance, tak z člena ústředního výboru budu apelovat na ten poslanecký klub KSČM, uvidíme, jak bude velký, aby manželství pro všechno, pro manželství, pro všechny, zvednu ruku a pro všechno. No, ten jehož jméno nechceme vyslovovat. Má samozřejmě velký vliv, protože má často velkou svoji politickou základnu a zároveň a v jedných volbách nedávných jako nebyl na volitelném místě a nakonec přeskočil všechny, takže to s tou voličskou základnou je složitější. Ano, je pravda, že ty výzkumy říkají to, co říkají, a zároveň taky říkají to, že to není pro tuhle skupinu prioritní. A teď vlastně je ta debata o tom, jestli se zaměřujeme na tu skalní voličskou základnu nebo na tu širší voličskou základnu. Já k tomu asi můžu říct jenom to, že ano, jeden jediný člověk může udělat zásadní změnu, protože má jasný, razantní názor. A protože tam je jeden jediný, který má, a není tam ten člověk na té druhé straně, tak bych se tam rád dostal. Jenomže samozřejmě nejsem na volitelném místě, v tuhle chvíli jsem na místě 25, nicméně dělám všechno pro to, abych mohl přeskočit. Předpokládám, že tady nejvíc je voličů Radka mezi vámi, nicméně pokud někdo bude volit ODS, kudy to mě ten kroužek, jak vám mám říct to v tomto smyslu. Určitě prostě je to debata, která bude mít v té ODS-ce a vlastně v celé koalici spolu nějaké místo, protože nejsem sám v té debatě, jak jsem říkal, je to na úrovni toho nejvyššího vedení ODS, je tam silný hlas Martina Baxy, který je místopředseda v té ODS-ce, je jednoznačný úplně v této oblasti. Takže si myslím, že jestli se něco může opravdu stát, tak kromě Pirátů a STANu k tomu budeme potřebovat v té další sněmovně tu ODS, protože si nemyslím, že by to nějakým způsobem výrazně se dalo změnit u poslanců. Takže si myslím, že jako je to nějaký kus práce a taky bych řekl, že to, co tady děláte, může mít nějaký vliv prostě na to. No, my doufáme. Já registruji váš dotaz, zároveň jsem si uvědomila, že tady máme hrozně hezkou zdravici pro vás všechny, pro naše panelisty. A byla by velká škoda, kdybych vám ji zapomněla pustit, takže se omlouvám ještě chvilku s tím, do toho nepočkám a pak... Dobrý den, jmenuji se Lucie. A já Zora a jsme z Brna. A chtěli bychom vzkázat našim voleným zástupcům, že je pro nás schválení zákona o manželství pro všechny důležité, protože už se prostě chceme vzít. Přítelkyni jsme spolu už 9 let, 3 roky jsme zasnoubené a nikdy by mě nenapadlo, že budeme na svatbu čekat tak dlouho. Společně už máme 2letého syna, ke kterému vlastně já nemám žádná práva ani povinnosti a manželství pro všechny by nám tohle už navždycky vyřešilo.
Registrace jako kompromis pro nás nikdy nebyla a ani nebude, i kdyby se ty práva narovnala řešením. Chceme se prostě vzít reálně, tak jako se můžou vzít naši kamarádi, naši sourozenci. Prostě chceme mít reálnou svatbu. Děkujeme. Tak to byl přímočarý a jasný vzkaz od Zory a Lucie. Děkujeme. A teď tedy dostanu k vašemu dotazu. Byl dobrý vzkaz, vlastně se přímo váže k tomu, na co se chci zeptat, nebo co chci okomentovat, možná to udělám jako do otázky na konci. Já si všímám v téhle debatě, ale i v tom filmu třeba Zákon lásky, důrazu na ten jako opravdový lidský příběh, co jsme tady viděli, že tím se hodně operuje, gejové mluví o tom, jak to měli těžký, mají těžký, politici říkají, kolik znají gejů a co od nich chtěli, jestli můžou adoptovat jako rodiče. Mně připadá, jako nějak tomu rozumím, že tohle se dělá, ale vlastně ta strategie připadá málo šťastná a jako voliče tohle mě primárně neoslovuje. Jako já nechci od voličů, od politiku slyšet přesně, jakou mají rodinu. Jako chci, aby na mě působili lidsky a autenticky, ale ne přesně toto, ale chci, aby byli odborníci na nějaký téma. A připadá mě škoda v těchto debatách nevytahovat, a říkám to jako z pozice, to je moje parketa jako socioložka, mluvím. A k tomu jsou výzkumy k gejlesbickému rodičovství a mně připadá, že na ty by se, o ty by se mělo opírat víc a že by to pomohlo i v těch debatách, jako když říkáte, moji spolustranici s tím nemají problém, ale říkají, že problém jsou ty děti. Tak pojďme o tom mluvit, o tom jsou výzkumy, ty výzkumy se zaměřují na tyhle věci a zjišťují tyhle věci. A tam jako se to dá rozebrat na kostky a o tom debatovat. A to mě připadá škoda, že se nedělá víc. A tak jako do otázky to můžu předělat, proč to neděláte víc, anebo jestli věříte, a to klidně i vy, jako paní Horáková, že to zabírá, že zabírají naopak ty lidský příběh a proto to děláte. My se snažíme, jak to říct, není jeden univerzální adresa. Jo? Lidé reagují na různé věci. Já jsem třeba založený více faktický člověk a mě stejně jako vás vlastně spíš asi přesvědčí, nebo aspoň si myslím, že mě přesvědčí fakta. My se ve Smefer soustředíme na obě dvě ty roviny. Na našich webových stránkách máme jako takový výběr tady těch studií, citací českých zahraničních odborníků. Já mám třeba hrozně ráda ten výzkum Cornell University, What We Know, kde se bral těch 79 největších studií a mnozí politici, možná i Radek mi uvěří, to ode mě slýchají pořád. A zároveň tyto studie my jim pravidelně zasíláme, předáváme jim je na schůzkách, argumentujeme jimi v těch debatách. Možná v médiích se to tolik neobjeví, protože v médiích tu debatu moderuje většinou nějaký moderátor z té televize, který ty výzkumy až tolik úplně třeba neznám, proto se do nich nechce jako pouštět. Já s vámi naprosto souhlasím v tom, že je to velice důležitá věc. A zrovna dneska jsem tweetovala, že kdyby někdo řekl, při stavbě jaderné elektrárny si řídím svou vírou nebo svědomím, tak nám to přijde směšné. Ale když se bavíme o tom, jestli někdo může nebo nemůže být dobrý rodič, tak nám to z nějakého důvodu přijde akceptovatelné. A mě si myslím stejně jako vy, že by se politici rozhodně víc tady v tom měli chovat racionálně, dát si tu práci, zjistit si ta fakta a podle něj se rozhodovat. Zároveň ale víme, že se lidé velmi často rozhodují emotivně a na základě vlastně iracionálních emocí, to je redundantní, emocí. A že na ně působí ty emoce a lidské příběhy. A proto je představujeme společnosti taky. A my nevedeme debatu jenom s těmi politiky, kteří by měli sedět v tom parlamentu, ale vlastně s celou společností. A na někoho působí to, na někoho působí ono. A každý jsme jiný a snažíme se pokrýt obě dvě ty báze. Takže to je moje odpověď za Ismafer a teď dám prostor vám, abyste reagovali na dotaz. Myslím, můžu, já jsem v zásadě souhlasit, protože my obecně snažíme tu politiku dělat založenou na datech a na tady tomu, ale když nám přijde do sněmovny nějaký tisk, nějaký návrh zákona, nebo se řeší pozměňovat, já se vlastně vždycky, jo, jeden z těch pohledů, kterou na ty věci mám, jako dělám si takový jako test prostě, řekněme, jako prospěšnosti a škodlivosti, jo, prostě. Pomůže to někomu, pomůže to tomu, komu to má pomoct, jak mu to pomůže, neuškodí to někomu. A v tomhle tom, když se tady touhle optikou podíváte na tenhle tisk, nebo to prostě je to tisk, tak jako z toho mě vychází prostě, pomůže to určité skupině lidí a neuškodí to vůbec nikomu. Jo. A pokud jako tohleto tvrzení chceme podložit argumenty, tak to, že to nikomu neuškodí, to jsou to je to, co jste vy říkala, to jsou ty výzkumy. Jo.
Ale to, že to komu to pomůže, to jsou tyhle ty příběhy. Jako to, jako, já se jako snažím říct, že v tomhletom případě, a takových případů je víc, jako vlastně ta emotivní linka nemusí být navzdory racionalitě. Jo? Protože prostě jako tenhle ten příběh, je to hluboký lidský příběh, jsou tam emoce, člověk prostě to, ale vlastně jako přece proto to děláme, jo? Aby se tohle to nedělo. Takže já si myslím, že takhle nemusí být v rozporu. No. A jenom máme posledních 5 minut debaty, když aby jsme všichni zahradili. Dobře, zkusím být co nejkoloučtější. Měl bych reprezentovat tu partaj, která o sobě říká, že chce být postavená na racionálním rozhodování v té mé oblasti, obzvlášť mluvíme o tom, že to má být evidence-based policy. Přesto tady v této debatě je tam spoustu emocí samozřejmě. Musím to znova, omlouvám se, ale znova to musím zopakovat. Týká se to toho té adepce jako základního problému. Samozřejmě v pozadí je i potom ten pocit, někdo nám říká, že když my nejsme jaksi gay a lesbický pár, tak vlastně nejsme ani in, jsme se patříme do starého železa. Takovýhle nějaký pocit emoční v tom je. A já věřím tomu, že ty racionální argumenty by hodně pomohly určitě i v téhleté věci. Sklidnili by tu debatu. A jak říkám od začátku, myslím si, že by se tahleta část měla posunout k tomu, ne jestli jde o sexuální orientaci, ale zrovna když pustíme tenhle ten příběh, tak vy mu rozumíte, Radek mu rozumí a mnozí v té sněmovně by mu rozuměli přesně naopak. Protože tam někdo drží toho chlapečka v ruce. Tam prostě musí nastat ten... A v čem je to, problém, že někdo drží chlapečka, nebo že to někdo učí jako problém? Že někdo... Tak to na tom příběhu drží jedna z těch maminek, nebo toho páru, chlapečka v ruce, a ten druhý člověk říká, a já chci mít na to dítě taky právo. A já si myslím, že se to musí odmítizovat od toho, od té sexuální orientace. Tam jsou přece dva lidi, kteří jsou nějak kvalitní a je to jedno, jakou mají sexuální orientaci. Já nejsem srozumitelný tady v tomhle tom. Já si myslím, že pokud na tuto debatu, včetně těch čísel, které to ukazují, nepřistoupíme a řekneme, ale to přece je jedno. Tady je úplně podstatně něco jiného. Tak si myslím, že se nedokážu domluvit. Dobře, čili všichni se shodneme na tom, že pak to jsou důležitá, ale zároveň se shodneme na tom, že málo na ně lidé reagují. Pane Barito. Já budu maximálně stručný, jak už bylo řečeno, KSČM chce důstojný život pro všechny. Před sebou máte jednoho kandidáta, který vlastně to manželství pro všechny podpoří. Dobře, děkuji. Tak, poslední dotaz z publika, pojďme. Já se teda předem omlouvám, že jsem ten člověk, který na konci debaty vrátí úplně na začátek, vždycky na takový se najde. Ale já mám dotaz na pana zástupce z ODS, protože jsem za celou tu dobu vlastně neporozuměl úplně jeho názoru na manželství, potom na manželství pro všechny, protože tady byl zmiňován nějaký jiný nový návrh, který se týká adopcí pro všechny, to znamená i nesezdané páry. Jednak je mě zvláštní, že zrovna od ODS, jako tady jde návrh na adopce pro všechny nesezdané páry, to je z mého pohledu trochu jako dost liberální. Pro mě manželství je spojené s rodinou a právě proto jsem to manželství pro všechny. A tady tomu těm dvou, jako porozuměl jsem, že jisté manželství pro všechny a pro adopce nesezdaných párů, nejde mě to úplně dohromady. Vy jste proti adopci pro nesezdané páry nebo pro jednotlivce? Já bych byl pro adopci
manželi pouze už gay lesbami nebo heterosexuální páry. Jenom v manželství. Tak bych to dělal. Tak to jsem asi liberálnější než vy v tomto případě. Podpořím manželství pro všechny, když budu ve sněmovně, je to jasné. Ale myslím si, že adopce dětí musí mít jiné způsoby hodnocení, než to, jestli je někdo v manželství nebo ne. Děkuji. Vyjasnilo to trošku. Tak jo, tak naše debata se přiblížila do konce, bylo to teda velmi rychle, doufám, že jste si to užili jako já, to přišla jako velmi živá debata, zajímavá, takže mockrát vám děkuji, připomenu to, co jste si asi všimli, že dnešní debata byla nahrávána a bude zpřístupněna potom na našich sociálních sítích, aby si ji mohli užít i lidé, kteří tady s námi dneska nemohli být. Příští debata bude přímo z Kolína, ta bude kdy? V pondělí 13. A ta bude online streamovaná? Ne, to bude stejně. Ta bude stejně jako tady nahrávána a to bude naše poslední. Takže pokud vám pak budeme chybět, tak si nás můžete užít ještě v Kolíně a pak už konec. A tohle celé se jmenovalo předvolební debata, protože se blíží volby, které budou 8. a 9. října. Je důležité k ním přijít a mladší generace má takovou tendenci k ním chodit méně než ta starší, takže prosíme, zvažte, zda chcete svůj hlas využít nebo ne. Pokud byste se rádi dozvěděli, co si vaše strana a konkrétní kandidát nebo kandidátka myslí o manželství pro všechny, tak příští týden v úterý jsme Fér zveřejní svůj exkluzivní předvolební průzkum mezi stranami a kandidátkami. Teď jsem tomu dopsala takovou obrovskou excelovou tabulku a tam se dozvíte, co si myslí a můžete případně kandidáty, kteří manželství pro všechny podporují, vykroužkovat. Děkuji vám teda ještě jednou, snad jsem na nic nezapomněla, kývne na mě někdo z týmu, pokud jsem zapomněla, nikdo nekývá, takže dobrý. Děkuji vám moc, sledujte naše sítě a děkuji našim panelistům Radkovi Holomčíkovi z Pirátů a Pirátů a STAN za koalici. Jindřichovi Bobořilovi, kandidátovi za koalici Spolu. Emilovi Pernicovi, kandidátovi za komunistickou stranu. Taky děkuji.